Často v obřadní síni Lovosické radnice probíhá předávání maturitních vysvědčení čerstvým absolventům středních škol. Bylo tomu tak i letos v případě absolventů střední odborné školy technické a zahradnické. Dnes jsme předávali vysvědčení maturitním ročníkům, a to oborům autotronik a nástavovému studiu podnikání. A ještě nás čekají výuční listy. Celkově je vycházejících žáků 165. Usměvaví maturanti si slavnostní okamžik vychutnali společně se svými rodiči. Na úřadě je přivítala místostarostka Vladimíra Nováková. Sama prý má svou zkoušku z dospělosti stále živě v paměti. Je to jeden z takových těch důležitých etap v životě, tak myslím si, že toto slavnostní předání má něco do sebe. Zrovna vlastně letos, je to 20 let, co jsem maturovala, a na ten den to si nikdy nezapomenu. Bylo to strašný. Já jsem měla strašný nervy, asi proto, protože jsem celý ty 4 roky na tom gymnáziu moc dobře nestudovala, takže ten výsledek v těch maturitách byl potom vidět.